12 David Škranc, 16 Jan Bubeníček, netradičně v základní sestavě a 11 Alessandro Petric, takže Péťa Stamenkovič se nebál dát do základní sestavy Honzu Bubeníčka. No a ten nádherně teď našel své spoluhráče, no a David Škranc otevírá skóre. Krásný pohyb míče od Hradce. Jak vidíme, Vojtěch Sikora hraje ještě s obličejovým krytem. Petr Šlechta neúspěšně za 3. Na doskoku však byl Michal Kozák. Michal Kozák nedává první trestný hod. Michal Kozák na poprvé neúspěšný. Jeho úspěšnost v sezóně je 66%, nyní snížil na 3-1. Jak si myslíš, že si Hradec poradí s tou zónovou obranou, kterou Písek hraje, nebo on hraje takový ten zón pres po celém hřišti? Je to tak, ze svých hráčských zkušeností sám vím, že je to dost nepříjemná obrana, ale věřím, že si s tím Hradec poradí po svým. Teďka ten přechod přes půlku byl lehce kostrbatý, ale věřím, že na to Hradec najde lék. Martin Svoboda se neprosadil, ale Písek je na útočném doskoku. Tohle by bylo pouze za 2. A nakonec Michal Kozák, takže srovnal na 3-3. Jediný střelec svého týmu. Nádherně teď putoval míč na straně Hradce, ale dlouhá trojka Davida Škrance. Mimochodem zaznamenal si, jak Písek porazil Pardubice. Přiznám se, že ne. Bylo to v tom posledním zápase, který Písek hrál. A dokázal Pardubice porazit na své palovce 87-78. Písek nemá tak dobrý start do sezóny, jako tomu bylo loni. Ale krásný pohyb míče, krásný backdoor od Honzy Bubeníčka. Je to tak podobná akce jako prvnímu toku. Michal Kozák hraje přes Četmena, ale Honza Bubeníček nakonec ukořistil ten balon, ale dobrá obrana. Krásná obrana od Honzy. A na palubovku se nám chystá Kevin Týmo, Svoboda Karlovský. Vidíme asi první střídání. Teď možná byly prominuty kroky Honzovi Bubeníčkovi, ale asi se nedivím, že to nepískli. Vypadalo to, že Honza nastavil dobře. To bude platit. Na druhé straně N1 Martina Svobody. První faul pro Martina Rouba. Jak si říkal, máme trojici nových hráčů na straně Písku, na hřišti. A Martin Svoboda ještě je 1-6. Martin nedal. A zase zónový pres. Krásně to vyřešil Saša Petrič.
Saša Petrič je rozehrávač, který neuvěřitelně ovládá balón, je takový kouzelník s míčem. A tady nám to akorát potvrzuje. To tak. Tento floater Martina Rouba byl neúspěšný. Tým Volný na trojce potvrzuje. No a Písek vede 5-10. Teď Petrič ztratil míč při driblinku, při tom prohození za zády. Karlovský za 3 dává a Peťa Stamenkovič reaguje oddechovým časem. Písek se dostává do vedení 5-13. Tohle je to, v čem je ten Písek silný, dokážou trestat ty ztráty, dokážou dát 2, 3, 4 trojky po sobě. Rázem odskočit klidněji na... Hradec jsou králové a královny. Už 800 let. Ten tým před 2 lety přišel do nejvyšší soutěže a hrál v podstatě úplně bez respektu, jak kdyby to byl střílený tým z nejvyšší soutěže. Přesně tak. No a další ztráta a zisk Písku po úspěšné obraně. Faul Davida Škrance. Sikora. Josef Svoboda. Sikora. Teď ta přihrávka nevyšla, ale nápad velmi dobrý. dobrá myšlenka, přesně. Výborně v obraně teďka zafungoval Bruton. Josef Svoboda. Ten si chytal svoji první osobní chybu. Tak jsem se mohl dát chyt svou fauloval. První osobní chyba. Karim Bruton odehrál skvělý zápas v Ostravě, kde Hradec ukořistil v sobotu velmi důležitou výhru, dal 18 bodů. Na hřišti dnes poprvé také Matěj Popovič a ten si nyní došel pro 2 trestné hody, takže může snížit ten 8bodový náskok Písku. Faulem se provinil Honza Karlovský. Dnes poprvé na palubovku s číslem 31 nastoupí Jakub Zvolánek, nahradí rozehrávače Sikoru. První trestný hod Matěj Popovič proměňuje. Druhý už ne. To bude určitě důležité, aby Hradec proměňoval trestné hody. Teď Výborně Martin Roub. Skvěle, teď si zahráli na rozehrávače a pomohl Hradci dokončit tento rychlý protiútok. Ukázková akce sehraná. Akce 3-1.
Na druhé straně neúspěšná trojka. U doskoku Martin Rowe. Broutnovi teď nevyšla individuální akce. Teď ale dobře tečoval míč, takže malinko zbrzdil útok písku. Z rohu Zvolánek za 3. No, Zvolánek je určitě dobrá posila pro Sršně. Hráč, který hrával za CZ Academy, takže je to další produkt této akademie do nejvyšší soutěže. A stále hraje. To tak. Opět Kevin Tým volný na trojce. A Jakub Zvolánek u doskoku. Tým opět nájezdu, Zvolánek. Tentokrát krátká trojka. Martin Rowe opět pomohl s rozehrávkou. Máme tu hromadné střídání na obou stranách. Na straně písku přišel Vojta Sýkora, Petr Šlechta a Michal Kozák. Michal Kozák samozřejmě. S 11. Na straně Hradce rozehrávač Tomáš Dvořák a křídlo Tomáš Merta. Jasný faul na Tomáše Dvořáka. Písek už má také 3 fauly v této čtvrtině. Pokud se nepletu, tak dnes poprvé na hřišti vidíme Johana Hajblíka. A Jakub Šurý, ten přišel, ale už na palubovce byl. Nyní brání Karima Brutne. Trojka Camerona Chapmana. Hradec stahuje na 11-16. Výborně to udělal Jakub Šurý. A Písek zase volná trojka. Tentokrát to z rohu nepadlo, jako předtím z Volánkovi. Bruton teď předvedl trochu Ameriky. Dobře, teď Cameron Chapman. Kozák. Jakub Šurý za 3, nedává. A Tomáš Dvořák fauloval na doskoku Vojtu Sýkoru. Ale vlastně poměrně dobrý faul. Vojta Sýkora by jinak asi doskočil pod košem a měl by asi jednoduché zakončení. A Hradec ještě měl jeden bonusový faul a Tomáš Dvořák byl na 0 faulech, takže ve výsledku poměrně dobře zastaveno. Tomáš Mikiska přišel pod koš Hradce.
přerušenou. Pravděpodobně se špatně pustila 14. Neboli 14 vteřin na zakončení. Už bude nastaveno 10 vteřin. Písek už musí střílet, dlouhá trojka, nepadla do koše Šlechta. Útočného doskoku Vyboroval. Petr Šlechta. No a Petr Šlechta dává trojku. To je to, co Petr Šlechta umí. Tuším, že Petr Šlechta ve volném čase myslivec, není to tak? Je tomu tak? Jeho civilní povolání je myslivec. Mám dojem, že v Písku má snad přezdívku Hajný, pokud se nepletu. A nebo Hajný, no. Takže zajímavé příběhy. Bruton, vysoká trojka, ale důležitá pro Hradec. Klaxonem. Už poslední minutka první čtvrtiny, Kozák nepřesně za 3. Bruton. Krásně dal na Mikisku. Na čáru trestného hodu si stoupne se 13. Tomáš Mikiska. První trestný hod Tomáš Mikiska proměňuje. Mezitím přišel do hry Karlovský a Týml. Vojta Sikora. Vojta zaznamenal další ztrátu. Myslím, že tak. už druhou v zápase. Ale je to nejlépe asistující hráč Písku. Sice nemá žádný bod na svém kontě, ale 3 asistence už stihl za první čtvrtinu. Jakožto hlavní rozehrávač. Není to i paradoxně nejlepší doskakující hráč svého celku? Je to tak. 4 doskoky. Neuvěřitelný na rozehrávače. Vlastně nejvíce doskoků vůbec ze všech hráčů. Nejvíce mají Kozák, Svoboda po 2 a vlastně po 2 to mají hráči na straně Hradce, no. Takže zvláštní statistika. Čtvrtina nám končí 17-19, takový je rozdíl po prvních 10 minutách. Před námi je malá přestávečka. No, poté co Písek trochu odskočil, Tak se Hradec zvládl zpamatovat a jedeme téměř od nuly. je to tak. Umíče Karlovský. Jasný faul. Davida Škrance, jestli se nepletu? Ano. Ano. Domácí hráči tam ještě trochu reklamovali útočný faul, ale David Škranc už má svou druhou osobní chybu. A taky na to domácí trenér Stavenkovič reaguje střídáním. David důležitý hráč pro Hradec, 5 bodů na svém kontě. Který je vlastně navrátilec hradecký, je to tak? Je to tak. David Škranc způsobil v sezóně 21-22
a poté v sezóně 22-23, takže vlastně ty poslední 2 sezóny, co se tady hrávala nejvyšší soutěž před tou dvouroční pauzou. Mezitím, co Hradec hrál první ligu, tak David nastupoval za Olomoucko a Ostravu. A nyní se vrátil do hradeckého drezu. A vlastně se asi nemůžeme divit, protože tuším, že David bydlí stále v Pardubicích, nebo pochází odtamtud, takže pro něj to je dobrá příležitost skloubit bydlení s profesionální kariérou. Nemá to tak daleko. To je pravda. Jelikož Karim Bruton skákal do autu pro ten odražený míč už po kontaktu s lineou, tak míč má v rukou Písek. A je nastaveno 24 vteřin. Teď se o tom rozhodčí radili. Mě to také trochu zaskočilo, ale vlastně to je logické. Výborně získal míč Tomáš Dvořák. Full court pass. Nádherně, nádherně. Karim Bruton jen tak lehoučce položil míč do koše. Teď Martin Svoboda zaznamenává dvoubodový koš po nádherné asistenci. Tuším, že to byl Pepa Svoboda. Jmenovci. A zakončení tomu chybělo. No, paradoxně tyto zakončení z velké blízkosti jsou spoustakrát těžší než z větší vzdálenosti. Je to tak. Parádně to teďka udělal opět Pepa Svoboda. Ten zaznamenal své první 2 body v zápase. Teď Tomáš Dvořák, bohužel ztráta. Martin Svoboda míří dopředu, došel si pro 2 body. Faul se nepískal. A Písek se 3 rychlými koši zase dostal na 6 bodů plus. A teď má Matěj Popovič štěstí, že jeho tým bude pokračovat, protože z toho proměnila další ztráta. Přišel Jakub Zvolánek a na straně Hradce Martin Roup. A Saša Petrič. Tohle nevyřešili hradeští úplně nejlíp a jsou z toho další 2 body pro Kevina Týmla. Peťa Stamenkovič reaguje dalším oddechovým časem. No, za stavu 19-19, rychlých 8 bodů. Hradec má opět co dohánět. To trochu vypadá, že Hradec to dělá schválně, aby měl motivaci. Je to tak, kolikrát jsem taky zažil sám několik zápasů, kdy vím, že se nám hrálo líp pod tlakem. Zvolánek
Tak, vybojoval míč. Písek opět v zónovém presu, ale Matija Popovič se s tím vůbec nepáral. Roub. Martin Roub za 3 body. Těžká trojka. Byl možná daleko i od pískanému faulu. No, tuším, že Martin Roub ještě o tom diskutuje nyní s rozhodčím, že byl faulován při střele za 3 body. Vůbec se mu nedivím v jeho kůži, bych také diskutoval. Martin Roub. Hradec se prosazuje po delší době. Takže ta stíhací Výborně jízda Tomáš Merta. začala dobře. Matija Popovič, koš faulem. Krásná akce. Jak na obrané polovině, tak na té útočné. Jo, máš pravdu, že hodně na tom má podíl Saša Petrič, který tam vybojoval ten míč. A jeho spoluhráči to dobře zakončili na druhé straně. Martin Svoboda a Josef Svoboda odcházejí střídat. A Michal Kozák, Vojta Sýkora zpátky. Tomáš Merta odchází, Honza Bubeníček přichází. Volánek volný na trojce. No, Proměňuje. Volánek jeho další trojka, tuším druhá. Je to tak. Druhá ze 3 pokusů. Popovič v nájezdu, floater a měl trochu štěstí, ale to k tomu patří. Je Hradec Králové. Hradec budou střídat. Vrátí se Karim Bruton. Matija Popovič se odchází odpočinout. Takže ještě se nám vrací Karim Bruton za Matiju Popoviče. Karim Bruton krásně našel Martina Rouba po akci pick and pop. Ten nedal trojku z Volánek proti útoku. Bubeníček dobře zastavil Volánka tak, aby vůbec nevysel míč na koš. No a Hradec by si na tyhle ty výběhy do útoku měl dát pozor. Je to po několikáté, co se to stalo, je z toho buď koš nebo faul. No, je to silná domena písku. Rychlý mladý tým. Běhavý. Volánek se nemýlil ani na podruhé. 32-25. Hradec bude muset přes půl. Stihl to. Honza Bubeníček za 3 body. Nedal. Já samozřejmě nejsem rozhodčí a neznám úplně pravidla, ale tuším, že píská se, když rozhodčí jednak samozřejmě napočítají do 8, ale podle času na útok, když tam svítí 15. Ano, mělo by to být tak. A
Saša Petrič tu přihrávku dával, když tam ještě bylo 16, takže Celá ta 16 se ještě počítá do té 15. Písek opět vystřídal. Cameron Chapman, první trestný ho dává. Druhý také. Cameron Chapman snižuje na 27:32. Písek nyní praktikuje zónovou obranu i na své obranné polovině. Cameron Chapman, dlouhá trojka. Také byl už nucen do té střely, padal shot clock. Zvolánek, k dispozici další trojka, tentokrát nedal. Výborně doskok Bruton. Bruton míří dopředu, Cameron Chapman. Bruton je dobrý hráč, 1-1 a také To potvrzuje. právě střílí dobře za 2 body se střední vzdálenosti, ale co vlastně Karim moc často nedělá, je třeba step back a střela za 3 body. Není to asi vyloženě trojkař, přitom má na to vlastně všechny předpoklady. Bych ho typl, že on bude sázet jednu za druhou. Dobře, Honza Bubeníček teď vybojoval míč. Výborně, Honza. Krásný seběh. No Honzy tak. Bubeníčka. To byla zatím možná akce zápasu na straně Hradce. No a první oddechový čas si bere Honza Čech, trenér Písku. No a hradecký kotel už se rozzuřil. Rozdíl jednoho bodu. Takže Hradec zase dotahuje ten náskok, který si Písek vytvořil. Hradec jsou králové a královny už 800 let. Čas u konce. Za Písek na palovce zpět Petr Šlechta. Na straně Ty si tuším, Lukáši, stejný ročník jako Víťa Krejčí, Já jsem přesně tak, stejný ročník Takže- jako Vítě Krejčí. takže kolik si toho mládeži odehrál proti němu? Proti němu jsem odehrál tuším 3-4 zápasy, vždycky to bylo na mistrovství republiky. A vždycky to dopadlo tak, že nás Vítě samozřejmě zničil. To se nedá jinak říct, protože Víťa byl opravdu dominantní, jakože hodně dominantní Už v mládeži. Od útlého věku. Ale vyvažoval to nesmírnou skromností, která mi přijde, že mu zůstala doteď. V létě jsem s ním mluvil a furt je to ten skromný vítěz Písku. Ze Strakonic, pardon. Krásná akce teď na straně Hradce, Cameron Chapman se připomíná. Dává svůj 11. bod v zápase, Hradec vede. Na druhé straně Kevin Týml vybojoval 2 trestné hody.
A Hradec mám dojem poprvé ve vedení v dnešním zápase? Jo, já mám taky pocit. Ne, bylo to 3-0. Pravda, po první trojce Davida Škrance. Je to tak, 3-0, takže poté jenom 5-5 vyrovnáno a vlastně až nyní Hradec vede, takže jen na začátku ty 3 bodíky. Kevin Týml teď vyčkával dlouho. Meron Chetman se tam neudržel a kdyby Kevin Týml nedal, tak by se pískalo přešlap. Teď Tomáš Dvořák s Brutem, skvělý přechod. Chetman za 3. Honza Bubeníček tam byl na útočném doskoku, teď ještě bojoval Tomáš Dvořák. Vojtěch Sikora si připsal další doskok. Přidání na straně Hradce Králové. David Škrance, Matyáš Lukovič nastoupí na palovku. Dvojice Martin Roub, Kemper, Chetman si odchází odpočinou. Na straně písku se vrátí Jan Karlovský. A Vojtěch Sikora už má na svém kontě 6 doskoků. Na rozehrávače si myslím. A to ještě nemáme aktualizované statistiky, to já si myslím, že to byl dokonce 7. doskok. Dokonce. Takže za polovinou druhé čtvrtiny. Skvěle Kevin Týml teďka po individuální stránce. Neměli bychom zapomenout na tento koš. Výborně Bruton. Máme tady další oddechový čas Honzy Čecha. Kdo písku chybí je Matěj Burda, toho jsme mohli vidět před zápasem Oberlích, takže to vypadá na nějaké zranění nohy. Ten bohužel není k dispozici písku. Na domácí straně vypadá to, že jsou všichni zdraví. Ještě jednou zopakuji plán poločasové přestávky. Nejprve nám vystoupí děvčata z České čírky, poté budeme soutěžit se Stoudem Storem. Po zástavě máte čísla 167, 80 a 102. Nám již na začátku poločasové přestávky přijďte, ať můžeme pověřovat navázat vystoupení. Děkuju moc. Tak můžeme pokračovat zpátky v zápase. Vojta Sikora na rozehrávce. Zatím hráč, který vede právě v těch doskocích a asistencích, ale zatím neskóroval. Kevin Týml si teď ukopl míč. Hradec pokračuje. Výborně mu tam sáhl, teď se přiznám, že nevím, jestli David Škrance nebo Tomáš Dvořák. Ale každopádně je z toho míč pro Hradec. Teď ta přihrávka byla tečovaná. Ve výsledku pro Písek asi dobře. Znovu míč pro Hradec. Hradec má potíže s vyhozením z autu. Písek opět v zónové obraně. 2-3. Není to nic jednoduchého proti Písku.
Dvořák krásně teď našel Popoviče, ale Vojta Sýkora. Se blízko krásným blokem o desku. Tak teď voláme CZ Basketball Crunch Time. Ale hádal bych se o technický koš, protože mi možná přišlo, že míč už se dotkl desky. No, to bychom se samozřejmě museli více nebo zaměřit na opakovaný záznam a rozhodčí by se na to museli jít podívat. A teď nevím, jaké je pravidlo. Pokud rozhodčí mají podezření na technický koš, tak jestli mohou zastavit hru, anebo ne. Protože já si myslím, že to nebylo tak jednoznačné, že to byl čistý blok. A trenerská výzva se neuskuteční. Ne, bude to 6 hlavně za technickou chybu, protože hradečtí asi logicky protestovali a také logicky do toho dostali technickou chybu, takže jeden trestný hod. Cameron Chapman přichází. Honza Bubeníček odchází. Krásně teďka zabojoval Honza Karlovský, který si vysloužil 2 trestné hody. Tento hráč přišel do písku před loňskou sezónou s Ústí nad Labem. Honza Karlovský zvýšil na 38-35. Hradec tentokrát přešel polovinu bez větších komplikací. Bruton u míče. Našel si střelu za 2, dává jeho 11. bod, takže s Chapmanem jsou nejlepší střelci domácích hráčů. Šlechta. No, poměrně jednoduše si došel pro 2 body. Hradec může snížit nebo vyrovnat. Krásně to teď udělal Hradec. Výborný seběh Camerona Chapmana. A úplně souhlasím s domácím lavičkou, teď jsem mohl pískat faul. Určitě. Ale nakonec je z toho míč pro Hradec po písecké ztrátě. Chapman za 3! A Hradec Králové se těsně před koncem druhého poločasu ujímá vedení o 2 body. Poslední vteřinky druhé čtvrtiny. Šurý, volná dvojka, ale Šurý zakončuje druhou čtvrtinu. 42-42, no takže poločas. Ano, základní sestava Hradce, 23 Tomáš Merta, 11 Alessandro Petriš, 24 Martin Roub, 5 Cameron Chapman a 12 David Škránc a písek 71 Martin Svoboda, 10 Vojtěch Sýkora, 77 Josef Svoboda,
33 Kevin Týml a 41 Honza Karlovský. Písek hned získal první obranou balón, takže nyní má možnost otevřít skóre druhého poločasu a Kevin Týml trefuje trojku. My jsme se o poločase bavili, jak Písek je neuvěřitelně dobrý v tom, že dokáže stupňovat svoje tempo. A Hradec to vůbec nebude mít jednoduché. Protože samozřejmě Písek je favorit. Je David Škrám zblokovaný, ale Hradec ještě u míče. Chatman už bude muset jít s míčem nahoru. No a toto podle mě není vstup do druhého poločasu, jaký si Hradec představoval. Ale stále je to pouze o 3 body. U míče Vojtěch Sikora. Karlovský teď čistě obráněn. No, na hřišti vidíme po delší době, jestli se nepletu, Tomáše Mertu. Ano. Dobrá přidávka na Rouba, ten vyhazuje na Chatmana. Neproměňuje. Alessandro Petric. No, Tomášovi Mertovi je známo, že je velmi, velmi nepříjemný obránce. Častokrát jsem ho viděl viset i na centrech a pivotech. Sikora. Na Karlovského, krásně. Našel Honzu Karlovského. Písek střílí, nebo střílel do této doby lépe za 3, ale za 2 body střílel lépe Hradec. Tak teď Písek malinko vylepšil skóre. Karlovský dostal blok od Tomáše Merty. O tom jsem přesně mluvil. Tomáš Merta je výborný obránce, tady to potvrzuje krásným blokem na Honzu Karlovského. No vlastně Honza Karlovský byl v pohybu dopředu a vlastně v takovém pomalém dvojtaktu. A už mu moc... Lehce až naivním bych řekl. Ano. No, už potom nemáte moc možností, než prostě zkusit vystřelit, ale ten blok je samozřejmě pro obránce docela jednoduchý. Karlovský se teď neprosadil, Rout získal obranný míč. Obranný doskok. Popovič vyhodil na své spoluhráče. Ještě si počkáme na střelu. Bere ji na sebe Bruton. Krásně to vyřešil Bruton individuálním nájezdem. Martin Svoboda za 3. Nepřesně. Je známo, že tenhle kluk umí samozřejmě létat, ale taky umí zvednout střelu spoza trojkového oblouku. Ano, Martin Svoboda létat rozhodně umí. Já jsem se byl osobně podívat na Eurobasketu v Rize a pamatuju si tu smeč Martina Svobody přes Nikolu Milotinova. A ještě když to člověk vidí vlastně od palubovky, tak teprve pozná, jak Martin na neúplně nejvyšší postavu má ohromný dynamik v nohách. Teď odpískán nesportovní faul, ale... Tomáše Merty, pokud se nepletu. Je to tak, ale... Domácí teda hodně reklamují to, že Kevin Týml ten pád nafilmoval. No, z opakovaného záběru teda musím souhlasit s domácí lavičkou, jako faul tam nějakým způsobem asi byl, ale Kevin Týml to hodně prodal tedy potom. Když se zpátky vrátím k tomu, jak si říkal, že Martin Svoboda nedisponuje úplně největšími centimetry, tak to právě vynahrazuje tou dynamikou, sílou, výbušností a to se mi na něm strašně líbí.
Krásně teď našel, tuším, Petr Šlechla, Vojtu Sýkoru. Ano. 44-51. A Písek zase vybojoval míč. A Písek je teď všude. Zatím ten náskok písku není tak vysoký, jenom 7 bodů. To už jsme tady měli. To už jsme tady měli. Hradec Výborně poměrně- Bruden. Škoda, že... Šlechta faulován. Ale souhlasím, že faul při... Nebo takhle, nebyl to střelecký faul. Tomáš Dvořák přichází na palubovku za Camerona Chatmana. Tomáš Dvořák se ještě nedávno zotavoval ze zranění zápěstí. No a chyběl Hradci v úvodu sezóny. Vojtěch Sýkora teď fauloval Tomáše Mertu. Ke své osobní chybě se hrdě přihlásil. Písek opět v zóně. No a Matěj Popovič přihrávku vyslal pouze do ruky Vojty Sýkory. Šlechta za 3. Krátká střela. Tomáš Dvořák zkusí atakovat koš ještě předtím, než Písek se postaví do zónové obrany a udělal to skvěle. A teď se tady polemizuje o tom, jestli nebyly kroky. A nebo end one. Tak co z toho to bude? Myslím si, že vím, co si hradecká strana víc přeje. A co Písecká? Teď to můžeme vidět tady, no, z opakovaného záběru vidíme, že to byly kroky. Tomáš Dvořák tam ztratil rovnováhu. Kdyby to byl takhle pomalý dvojtek, tak by to problém nebyl, ale Tomáš Dvořák Fauloval s číslem 33 Kevin Kýbl. První osobní chyba. no, takže vlastně situace byla posouzená, takže kroky odpískány nebyly, Ale byl odpískán faul ale byl a odpískán faul. Tomáš Dvořák na čáře trestného hodu. A možná tady to byly kroky, protože Tomáš Dvořák byl faulován, jestli jsem to tak pochopil, to znamená, že vlastně toho donutilo ty kroky udělat, protože on tam po tom úderu vlastně, který tělem inkasoval, udělal ten krůček nepovolený, nebo spíše to poskočení na jedné noze, to znamená, tak to rozhodčí posoudili. No a Hradec také v zóně 3-2. A Petr Šlechta trestá z rohu. Tohle chlapa nemůžete nechat volného na trojce v žádném případě. To je známý písecký sniper. Matěj Popovič za 3 body. Petr Šlechta teď si to namířil dopředu. Nějakým způsobem se vymotal skrz ten chumel. Dvořák za 2 body. Hra se nepřerušovala po úderu na Kevina Týmla. Svoboda, faulován. Kluci, poprosíme o úpravu palubovky. Úpravu
Na hřiště se nám chystá Jakub Šurý Úprava palubovky s koštětem. a Honza Karlovský. Bude střídat. Jan A Karlovský hřiště opouští Michal Kozák a Vojtěch Sýkora. nastoupí na palubovku. Projí se Vojtěch Sýkora, Michal Kozák. Martin Svoboda už připravený na čáře trestného hodu. Domácí trenér Peča Stamenkovič ještě v kroužku Na trestné hody něco radí svým spoluhráčům. Martin Svoboda zatím na 6 bodech. Nejlepším střelcem na straně písku je Kevin Týml z body 13. Martin Svoboda navýšil výsledky vedení na 56. Rozdíl 8 bodů. Krásný blok Martina Svobody na Tomáše Dvořáka. Radec to ale hezky sehrál. Ale prostě když máte pod košem Tomáše Dvořáka a Martina Svobodu a ještě vlastně Tomáš Dvořák byl v takové pozici, kdy by ho možná zblokovali stejně vysoký hráč. Tak je to těžké. Výborně Teď ale Martin Rouk. Martin Rouk to oplatil Martinovi. Pomstil Svého spoluhráče. Tak Tomáš Dvořák za 3 dává, důležitá trojka. Rozdíl 5 bodů. 51-56. Dobře, teď Tomáš vypíchl přihrávku. Bohužel se míč odrazil zpátky ke Karlovskému a Osobní chyba Matěje Popoviče. Matěj Popovič fauloval. Pro něj to je sice druhá chyba. a oddechnout si jde Kevin Týml, nahradil Vojtěch Sýkora. Je to první faul Matěje Popoviče, ale 5. faul družstva v této čtvrtině, takže 2 šestky následují. Navíc Fran se vrátí na polovovku, Tomáš Marta se po dobrých minutách odchází od břičů. David Kranz navrátilec na palubovku. Bruten u míče. Uvidíme, co Hradec vymyslí do zóny. Tomáš Dvořák už bude muset jít s míčem nahoru. Vyřešil to dobře. Jeho střela ale úspěšná nebyla. Hradec moc dobře nevyřešil ten útok, protože byly tam dvě, tři přihrávky na trojkovém oblouku, které moc neřešili. Výborně Tomáš Dvořák. Zastavil ve vzduchu Martina Svobodu, což se neděje každý den. Spoustakrát Martin z těchto pozic mečuje tvrdě do koše. A míč pro Písek. Střídání Písku, Michal Kozák se vrátí na polovovku. Martin Svoboda odchází. Tomáš Dvořáka. Výborné. Martina Dvořáka. Hradec stále v zóně 3-2. Tato zóna většinou byla vždy nepříjemná pro soupeře,
protože málo týmu hraje zónu 3-2. No ale Písek si z toho dostal perfektně. Josef Svoboda dal úspěšnou trojku. 51-61. Popovič, jasný, nesportovní faul. Bylo obejmutí za celý pas, takže jednoznačná nesportovní chyba. Matěja Popovič 2 šestky a Hradec bude mít ještě míč k dispozici z boku. No a toto je za tenhle zápas, jestli se nepletu, 3. nesportovní chyba. Matěja pouze jednou dokázal dostat míč do obroučky. 52-61. Hradec má problém s vyhozením, ale nakonec to dobře dopadlo. Teď chybělo i štěstí. Štěstí chybělo, ale upřímně, jestli by si to Hradec za ten útok zasloužil, to úplně nevím, takže ono byl to možná trochu odraz toho útoku. Teď Hradec nestačil v obraně a Peťa Stamenkovič si bere oddechový čas, protože Písek ve vedení dvojciferným rozdílem o 11 bodů, 63-52 a je to první oddechový čas v tomto poločase. Uvidíme, co dalšího vymyslí Hradec do zónové obrany. Popovič, svůj typický foutr. Tohle vyřešil Hradec hezky. Karlovský dává 2 body. Poslední minutka 3. čtvrtiny. Uvidíme, co dokáže Hradec udělat se skórem. Matěja Popovič byl faulovaný, takže trochu štěstí pro Hradec. Myslím si, že Matěja mohl v pohodě zakončit end one, ale nestalo se tak.
Matěja Popovič tentokrát se nemýlil v obou trestných chodech. 56-65. Tohle se nebude počítat asi jako ztráta, no ale faul při střele za 3 body. Davida Škrance. Teď si myslím, že David si bude hodně vyčítat tento faul. Takto zkušený hráč. A v této chvíli pošle Kevina Týmla na čáru trestného hodu. Kevin Týml jeho 14. bod. Stává se tak nejlepším střelcem na straně písku. Ano, do té doby byl nejlepší střelec společně s Honzou Karlovským, oba měli po 13 bodech, ale nyní Kevin Týml už na 14. Ještě jeden trestný hod je před ním. Hodně dlouho mu to trvá. Ale písek útočného doskoku. Vybojoval útočný doskok. Martin Svoboda faulován. Takže další 2 šestky. Tohle si myslím, že bude Hradec mrzet. První trestný od Martina Svobody neúspěšný. Druhý už ano. No a dneska poprvé na hřišti vidíme Tomáše Tkadlece. Ano, ten dostal příležitost. Ten dostal příležitost v tom utkání s Ostravou, kde zaznamenal Tomáš Tkadlec 9 minut, 3 body, 1 úspěšná trojka. Jinak se na hřiště vrátili Roub a Chapman. Šest vteřin na zakončení mají domácí. A to Hradec nevyřešil vůbec dobře. No, teď dává písku možnost ještě navýšit to skóre. A uvidíme, jestli si trenér Čech vezme timeout, ale vypadá to, že ne, že si všechny 3 pošetří do 4. čtvrtiny. A nyní věříš svým hráčům. V téhle čtvrtině už se nic nestane. Už se nic nestane. Ale vypadá to, že rozhodčí budou ještě možná vracet čas. Tak ještě budeme hrát, tuším, 3 desetiny. Což znamená, že se ještě dá stihnout vystřelit. A míč pro Hradec. Ano. No, vypadá to míč pro Hradec, ale tuším, že aby mohl platit koš, tak tam musí svít aspoň 0,4 a to by musel být opravdu jen dotyk. Hostující trenér Honza Čech si bere trenérskou výzvu. Zajímavá trenérská výzva. Ale ona, kdyby byla úspěšná, tak Písek má možnost míče spoza koše.
Ale jak jsem říkal, 0,3 vteřiny tam už nejde dát koš, takže Pojďme se rychle podívat na výsledky trochu nechápu. kola. BK Quiz Pardubice na své palubovce dokázali zdolat BK Olomoucko, a to v poměru 87+73. NH Ostrava uhájila Tatran. Proti SK Slavia Praha vyhráli 109-95 a BK Armex Děčínci v severském derby poradilo se s Monetou Ústí nad Labem 87-78. Out pro Hradec. A je to míč pro Hradec. No já bych to viděl na Eliup na Tomáše Tkadlece přes celé hřiště. Co myslíš, Honzo? To by bylo ideální. Tak teď jsme si zbytečně protáhli konec třetí čtvrtiny. Vůbec nevím, co se děje. V hale je hromové ticho. Tady bychom neslyšeli spadnout špendlík. Stále se něco děje u stolku rozhodčích. Tak vypadá to, že konec čtvrtiny. Ano, tak teď čekali na tento. No a před náma je finální 10minutovka u míče Písek. Nádherně teďka Vojtěch Sýkora našel Kevina Týmla. A ten potvrzuje, že je nejlepší střelec svého týmu. 16 bodů na jeho kontě. Dorovnali nejlíp střílejícího hradeckého hráče Camerona Chetmana a oba jsou na 16 bodech. Krásně teď našel Bruton Petrice. Který bohužel Saša Petric taky po dlouhé době na palubovce. Cameron Chetman. Tak doufejme, že to Hradec trochu nakopne. Za mě ještě nic není ztraceno, ztráta 10 bodů je v pohodě hratelná. To ano. 9 minut do konce. Na druhé straně Kevin Týml za 3 body. Takže oplácí stejnou minci. Jeho další trojka. Třetí nebo čtvrtá. Hned neúspěšně Bruton doskočil. No a nakonec si došel pro 2 body. Se trochu krkolomně, ale vyšlo mu to. Ale Písek stále má chuť skórovat a stále mu to padá. Písek vůbec nepolevuje. David Škranc volný v rohu na trojce, proměňuje.
David je na 8 bodech. Jeho, tuším, druhá trojka, protože tou první zahájil utkání. Osobní chyba Martina Rouba. Ano. Ano, toto je útočný faul Michala Kozáka. Jsou ty útočné fauly, které v podstatě uděláte spíše nedopatřením. Nějakou náhodou, nešťastná schoda náhod. Ale nic s tím neuděláte. Karim Bruton na rozehrávce. Zatím 15-bodový hráč. No, David Škranc bude muset nahoru s míčem. Nestihl to. To je škoda, David Škranc neměl špatnou pozici. Proč to nezvedl hned a ještě v podstatě trochu čekal na tu střelu nebo se vyhýbal bloku. Chtělo to trochu rychlejší zakončení. A krásná obrana akce Vojtěcha Sýkory. A Písek dává další trojku, tentokrát Josef Svoboda. 13-bodový polštář už je asi o něco pohodlnější. Saša Petric za 3 body. Nedává. U doskoku opět Vojtěch Sýkora. No, za mě to je ten hlavní faktor, který Písek asi využívá, a to je, že mu prostě jen tak nedojdou síly. Je to tak? Je zvyklý hrát celý zápas ve vysokém tempu a dokáže stupňovat svůj výkon vlastně k vrcholu utkání a Hradec zatím nedokáže reagovat. Druhý oddechový čas si vybírá Peťa Stamenkovič, kouč domácích. Stav už máme 79-64 pro Písek. Písek vyhrál třetí čtvrtinu 25-14 a tu čtvrtou zatím vede 12-8, takže Tomáš Dvořák s Matějou Popovičem přišli na palubovku po timeoutu. Tomáš Dvořák by to trochu mohl rozpohybovat. Tato střela nebyla úspěšná. U míče tedy opět písečtí. Úplně volný Vojtěch Sýkora pod košem. Martin Svoboda, krásná asistence. Teď krásně hradeští zahráli útok do toho posledního pick and rollu a ta přihrávka nevyšla.
Tyhle přihrávky jsou strašně těžké, o to víc, když se snaží člověk hodit vozem. Vím, jaké to je ztratit tam pár míčů. Ztráta je Josefa Svobody. Tohle ale nebudou trestné hody. Matěj Popovič teď byl rychlejší než Honza Karlovský. (66-81). Karlovský přes Mertu. Stále rozdíl 15 bodů. Martin Svoboda, no a Tohle je to, co Martin Svoboda umí. na to jsme čekali celý zápas. A čekali jsme až do času. 35, zhruba 35-20. A teď se možná dočkáme po druhé, uvidíme? Ne, tak Martin Svoboda zastavil útok, no a nechal vychutnat Honzu Karlovského, 3bodový pokus. Písek si už to trochu dělá, co chce a Hradec moc nedokáže nějakým způsobem zachytit. Hradec úplně vypadl z rytmu. Nepodařilo se jim skočit do druhého poločasu tak, jak by chtěli a rozdíl ve skóre je už 20 bodů. Už 20, no. A vlastně úplně stejně hrál Hradec před týdnem s Olomouckem, také první poločas vyrovnaný poměrně, nebo nebyl ten náskok Olomoucka v tom poločase tuším tak vysoký, ale ten druhý poločas Hradci hodně nevyšel a celkem zaznamenal jen 51 bodů. Teď si to ke koši vydal Josef Svoboda, ten zaznamenal 10. bod, na druhé straně faul. Zvolánek přichází po delší době. Stejně tak Tomáš Kadlec a Honza Bubeníček. Samozřejmě, otevřeně řečeno, nikdo asi nepočítal, včetně nás, nepočítali jsme, že Hradec bude bojovat třeba o play-off nebo hrát o nějaké přední pozice. Samozřejmě cílem je vyhnout se baráži a vyhrát utkání se soupeři z dolní části tabulky. Johan Hajblík po dlouhé pauze taky na hřišti. Ten zatím neskóroval. Johan Hajblík odehrál minutu 15 v prvním poločase. Matěj Popovič na 13 bodech. A teď nepřesná přihrávka Svobody na Kozáka.
Teď Honza Bubenček měl těžké zpracování té přihrávky. Poradil si s tím, ale chybilo nám zakončení. To bylo těžké. Máme tady útočný faul Johana Hajblíka. Honza Bubenček to udělal chytře, postavil se Johanu Hajblíkovi, ten byl v pohybu, takže toto se logicky píská, no a na palubovce dnes se 7 na straně písku Jakub Šimonek a také s číslem 12 František Suchánek, takže pro tyto dva hráče je to premiéra v dnešním zápase. Tady si hráči Hradce úplně nerozuměli. To už byla trochu zoufalost tento útok. Hajblík, nepřesná střela. Míč se ani nedotkl obroučky. Opět si hradeční nerozuměli v útoku. No a další další premiant. Premiéra pro Aleše Jancura. V dnešním zápase mladý hráč číslem 17. Chyba na straně domácího družstva Tomáš Květlec, jeho první zápase, třetí týmová na straně Hradce. Útočného faulu se teď dopustil. Tak kdo se dopustil útočného faulu? František Suchánek. Byl to Suchánek. Jeho první chyba. Karle za 3. Kozák v nájezdu, došel si pro faul. Útočný faul. Tak útočný faul. Útočný faul, další útočný faul na straně písku. Michala Kozáka. Jehož Tomáš Merta to asi opět stihl. třetí osobní chyba. Stejně jako před chvíli Michal ne, Honza Bubeníček. Který teď rozehrává, brání ho Zvolánek. Krásně Bubeníček dal na Mikisku, ale ten ztratil míč v zakončení. Honza Bubeníček, čtvrtá osobní chyba. Teď už je na palbovce Hradce hodně neskušená sestava, mladá. A zápas se víceméně dohrává. A chtělo by to na straně Hradce dát alespoň tu 70. Aspoň. Pro tu vizuální stránku to vždycky přece jenom lépe vypadá. Tohle vypadá na další útočný faul. Tak dneska to máme přehlídku útočných faulů. Ne, tak ne? Šimonek se totiž stavil na čáru trestného hodu, ale není tomu tak. No už to možná souvisí s tím tempem utkání, protože v podstatě se o moc nic nehraje a Hradec teď
postavil v obraně. A Písečtí nedokázali ten pohyb nějakým způsobem zastavit. Teď tuším, že už to nebude útočný faul. Teď už to vypadá na ten obraný. Kozák na čáře trestného hodu. Michal Kozák v dnešním utkání na 3 bodech. To není úplně mnoho. Hráč, který působil ve Slávii Praha. A posíl Písecké Sršně. - 67-89. Vypadá to, že zápas už se nám dohraje. Už se asi nic zásadního nestane. A vypadá to, že v druhém poločase se již nic nestane. Písek si tedy odváží z Hradce výhru 89-67, vítězství o 22 bodů a v tom druhém poločase jasně ukázal, kdo má víc sil a kdo je favoritem tohoto utkání. Třetí čtvrtinu Písek vyhrál 25-14 a tu poslední 22-11, takže zaslouženě bere vítězství, Hradec se držel jenom první půlku. Na straně Písku nejlepším střelcem Kevin